Tak já vám přeju ještě jednou dobrý večer.
Thank you.
teďka pokusím, opravdu fakt pokusím. Ne naladit, ale něco vám tady. Skladbičku od australského kytaristy, velice známého kytaristy Tommyho Emanuela, respektive skladba má název volně přeloženo Ti, kdo čekají. Thank you.
se zvát, tak v tomhle filmu nechci hrát. Zas chci na vlastních nohou stát. Thank you.
s vámi rozloučil před tím prvním přídavkem tou písničkou. Já jsem tu písničku původně ani nikdy už rád nechtěl. Ona je strašně stará, strašně naivní. Ale jakož já jsem od té doby pořád zůstal naivní, takže mi přijde furt aktuální. A na píseň jsem si vzpomněl na konci září, když jsme byli na skalách v Tise na Děčínsku. A když jsme seděli večer u ohně, a prostě tam byla taková ta atmosféra. Je tady někdo, kdo nebyl u ohně, nebo kdo nespal pod čerákem? Tak to je píseň přesně pro tebe, aby si věděl, jak to tam vypadá. Takže se s vámi jako loučím, pak hodně tleskejte a já zase jako přidám. Nebudu odcházet, protože máme málo času. Takže vždycky nevím, jak to dokončit, takže poslouchejte. Jo, já jsem zapomněl říct, ta píseň je na můj vkus, nebo na to, co píšu, je strašně jakoby optimistická, nebo jakože člověk pak s ní má nějakou dobrou náladu, s ostatním by si to šel třeba i hodit. Jo. Takže buďte připraveni na to, že tady bude lítat prostě práškovací letadlo s dobrou náladou. Abyste mi tady pak radostí neskákali nebo nějak. Takže já bych pozval
jakoby byli tak hodní Roman, Tomáš a Vítě, jestli... Oni teda jsou tady zbyteční zatím, protože to je taková píseň skladba, kde předehra má asi 2,5 minuty. A já jsem zjistil, že mají lidi většinou rádi jako dlouhý předehry, hlavně ženy, nevím proč. Takže... Samozřejmě hudební předehry, já nevím, co se tady teďka... Takže bych se s váma jakoby rozloučil, ale nemusíte zoufat, já vidím, že máte i někteří jako smutný výrazy, nebojte, já ještě neodejdu. Ještě zahráme s kapelou dohromady, takže... Můj recital ukončím písní, která se jmenuje Nás nedohoní. Yeah.